Možná jste si všimli, že je v našem okolí stále méně hmyzu. Za nejvýznamnější faktor podílející se na úbytku hmyzu je považována právě změna přirozených míst výskytu. Je to okamžitý důsledek lidské činnosti založené na extrémním vytěžování krajiny a na hojném používání pesticidů a hnojiv. Hmyz představuje více než 2/3 všech živočichů na Zemi. Přestože z lidského pohledu se nám nemusí zdát úbytek hmyzu jako důležitý problém, je třeba si uvědomit, že všechno souvisí se vším. A že hmyz je stěžejní součástí celého potravinového řetězce, který vede až zpátky k člověku. Zároveň je hmyz nepostradatelným opylovačem. Některé druhy produkují užitečné suroviny, jako med či hedvábí, a velmi užiteční jsou i hmyzí hmyzožravci, kteří nás chrání před přemnožením škůdců. Další důležitou roli plní i rozkládáním biomasy, kterou přetváří ve znovu využitelnou formu dusíku. Tedy v hnojiva. Biodiverzita je základním pilířem celého ekosystému planety i našeho lidského těla. Narušení lokální pestrosti a rozmanitosti prostředí má tedy zásadní vliv na náš život. Stejně tak je ale důležité si uvědomit, jak naše chování ničí přírodní procesy, které vznikaly po tisíciletí. A zda svět, ke kterému naší činností spějeme, je světem, kde se nám bude chtít žít.